Dnes to bude o pokročilejším nastavení SmartSapu. Budu předpokládat, že SmartSap máte na ExitShopu nainstalovaný. To znamená zapnuté SmartSap chat a vyplněný SmartSap kód. Pokud to chcete používat pro jeden jediný e-shop, tak nic jiného nepotřebujete, bude vám to normálně fungovat. V případě, že chcete více e-shopů a zadáte stejný kód pro několik shopů, abyste to mohli sledovat v jedné administraci, tak nastává problém v případě, že máte vícejazyčné shopy, protože se vám vyskakuje vám tamto okno na shopu pořád v češtině. To se dá upravit jednoduchým skriptíkem. Otevřu si skripty. Přidám, jak si ho pojmenuji. A vložím jednoduchý skript. Uložím. Dívám se do e-shopu, otevřu si okno a vidím, že to okno je v angličtině. Pokud bych to chtěl třeba arabsky, není problém. A máme to arabsky. Sice vůbec nerozumím, co tam píšou, ale je to hezky arabsky. Takže to vrátím radši do slovenštiny, kterou tam potřebuji mít. A už to máme slovensky. Když budu chtít dělat nějaké pokročilejší úpravy, tak musím nakopírovat do ExitShopu celý SmartSap kód. Můžu ho nakopírovat do stejného skriptu, kde jsem začal s jazykem. Například nechci mít chat vlevo dole, ale na boční straně. Takže pod řádek, kde je ten SmartSap klíč, nakopíruju tohle, uložím. Už. A mám SmartSap na boku. Ještě si můžu upravit, jak vysoko ho na stránce chci mít. Přidám další řádek. A ta číslice značí, jak vysoko od hřeška stránky to okno bude. Vložím. A zase nic. A ono to chvíli trvá, než se to změní. Já to mám ještě nastaveno, aby se mě SmartSap nezobrazoval na mobilu, protože tam většinou brání při vyplňování údajů v košíku. Přidáme další řádek. Uložíme.
snažím, a to mě teď musíte věřit, že se nebude zobrazovat na mobilu, protože to nebudu zkoušet. Ještě je zajímavá změna barvy toho četovacího okna, protože SmartSub v tom bezplatném provedení normálně neumožňuje změnit barvu. Je to až v těch placených verzích. Ale stačí přidat jednoduchý skriptík. A barva se nám změní. No, už máme barvu jinou. Těch možností úprav je ještě mnohem více a všechny je najdete na téhleté stránce. Můžete si tam vyzkoušet a přidělat podle svého.